Hej, Mr. Gibbon, nesnáším dlouhý tutoriál, kde 20 minut kecají, než se dostanou k věci. My to dělat nebudeme, my se rovnou během minutky zbavíme Windows updateů navždy. Jdeme na to. A já jsem tady připravil skript, který zakáže ty Windows updatey, takže my si to dáme stáhnout. Tomu akorát změním příponu, aby to nebyl texták, ale byl to bat soubor. Tak, a jdeme to přesunout na disk C, takže já to dám vyjmout. Pic, tady to vložím. Jasně, continue, nekecej. Tak, máme to tady hotový. Tenhle ten skriptíček, co vlastně dělá, zakáže službu, která se stará o Windows updatey. My tenhle ten skriptíček můžeme spustit a už to bude fungovat. Nicméně my chceme, aby tenhle ten skriptíček se spustil sám při každém spuštění počítače, aby jsme to dělat nemuseli. Takže tam hodíme ještě jeden komand. Pustíme si PowerShell. Pustíme to jako administrátor, jasně. Sakra, musíme ten tutoriál stihnout do 1 minuty, tak dělej. Tak. A označíme to. Copy, paste. A vložit. Enter. Nestihneme do minuty. Paste, restartujeme počítač a schválně ověříme, že nám to funguje. Takže dáme restart. Tak a máme čerstvě po rebootu a teďka ověříme, že Windows Update služba nepůjde spustit. Takže dáme si nahledat Services. Tak, tady si ji najdeme. Tuk. Tak, je vidět, že je teďka zastavena a já ji ručně zkusím spustit. Pic. Running a stopping. Stopped. Takže je vidět, že už tu službu nikdo nikdy nespustí.